A jsme rádi, že teda Jiří do toho už konečně uhodil. Věřím tomu, že to vydrží. Tak jako to vydrželo nám. 33 let to bude. Nebo bylo? A už si přesně nepamatuju. Moderní hudbě. Je tady dobrý pití, tak jsem si říkal, tak se přidružím. Oni na to skočí a skočili, představ si to. A je to prostě hodná holka? A má skvělý háro. Jo? Jo, já souhlasím. Jsem na něj pyšná a přeju jim hlavně pevný zdraví a všechno nejlepší. Ani nedokážu vyjádřit, jakou mám radost, že si Jirka k sobě našel někoho tak úžasného, jako je naše dnešní krásná nevěsta. Při krájení dortu jsem viděl, že krájení proběhlo velmi jednoduše, takže je vidět, že má zkušenosti Diana z nemocnice s krájením pacientů, takže...